Najít ten správný USB-C hub s dostatečným počtem portů a elegantním designem nemusí být vůbec snadné. Špičkové řešení této kombinace přichází v podobě USB-C hubu od firmy Hyper. V případě modulu HyperDrive Slim lze v praxi využít až 8 portů, včetně průchozího USB-C umožňujícího napájení. Doslova jedním kabelem tak můžete váš MacBook proměnit na výkonnou pracovní stanici. Mezi hlavní přednosti HyperDrive Slim patří precizní zpracování, promyšlené do posledního detailu. To doplňuje luxusní povrchová úprava z anodizovaného hliníku v několika barevných variantách. Konektorová výbava zahrnuje mini DisplayPort, HDMI, čtečku paměťových SD i microSD karet a dvojici klasických USBček. Nechybí zde ani gigabitový Ethernet pro rychlé připojení k internetu a dnes již nezbytné USB-C. Díky kompaktním rozměrům a nízké hmotnosti se HyperDrive Slim vejde do každé brašny, kde nezabere téměř žádné místo. Neustále ho tak můžete mít při sobě a získat tím jistotu, že vás nemůže nic zaskočit.